Už od brzkého rána bylo na náměstí v Petrovicích velice živo. Konal se tady sraz auto- a motoveteránů. V Petrovicích na Sedlčansku se sešlo několik desítek motorkářů a automobilových veteránů při první akci svého druhu pod názvem Veteráni prvomájových Petrovic. Výstava této historické techniky byla na Petrovickém náměstí a bylo opravdu na co se koukat. Posuďte sami. Tak připravili jsme tuhle tu akci od Automotoklubu Milevsko. Je to zatím přípravný ročník. Uvidíme, jestli se to bude, jestli o to bude zájem i další roky a rád bych z toho udělal tradici. Kolik se dneska asi zúčastnilo těch vozidel a motorek? Tak přesný počet nevím, ale je to něco přes 50 účastníků. No tak je to Tatra 57B z roku 1946, tenhle typ už se vyráběl před válkou druhou světovou a to v 39. roce se tam změnila strana řízení, jak byla okupace Němců, tak vlastně se otočil směr ježdění, jako, tak to taky se vlastně tohle je pravostranný, levostranný řízení, první byly s pravostraným ještě, no je to obsah 1300, nějakých 22 koní, no a je to takový autíčko, s kterým se moc hezky jezdí, má to hřebenový řízení. Klasické vozidlo je Opel Blitz roku 59, je to vybaveno čerpadlem vepředu na přední části a přenosnou požární stříkačkou v zadní části, plus ještě nějaké vybavení jako hadice a takovýhle. A do toho vozu se vešlo asi 8 členů posádky a hlavně tohleto vozidlo bylo odvozené z Rakouska, jako vyjeřilo i v Rakousku. Je to Aero 30, rok výroby 34, je to třetí série, vyrobená srpen až září. Výrobní číslo má 516, což je teda jedna z prvních aerovek. Repasovaná byla před 7 rokama, komplet. No a jezdíme s nimi, byli jsme s nimi, jako jezdím soukromou jízdu Rally Alpy, a jsme s ní byli i v Alpách, v Rakousku, na Kaprunu. Tak je to Fiat X1/9, kterých bylo vyrobeno asi 180 tisíc. A vyráběli se od roku 72 do roku 89. První Fiaty byly 13-stovky, potom asi v okolo roku 80 začaly vyrábět 15-stovky. Má 86 koní. Součástí této akce byla i soutěž veteránů. A o co vlastně šlo? Závod se přímo říct nedá, protože hodnotit se nebude čas, ale budou se hodnotit různé dovednostní a jiné vědomosti, například odhad vzdálenosti, odhad času a podle odchylky od skutečnosti se budou udělovat trestné body. Kdo bude mít nejméně trestných bodů, vítězí. Za chvilku se vydají motorky a auta na nějakou trať. Pojďme říct, co to bude za trať. Je to trať asi 30 km dlouhá, vede přes Krásnou horu, Milešov, Kovářov a zpátky sem do Petrovic, kde bude vyhodnocení a vyhlášení výsledků. Thank you.
Vyhlášení celého závodu proběhlo před obecním úřadem. Na závěr akce došlo k vyhodnocení a rozdání poháru a diplomu vítězů v několika kategoriích. Zvítězili však všichni, kteří se této ojedinělé veteránské akce zúčastnili. A náležitě si ji užili už jako soutěžící nebo jako diváci. Ceny a poháry jsou rozdány a tím skončil 0. ročník veteránů prvomájových Petrovic. Pro zprávy Příbram Veronika Bonková.